Další cesta čarodějnic směřovala do Bučovic na náměstí Svobody, kde přistávací plochu připravilo město Bučovice. Ty svým zpěvem za vůně svařáku, opečených klobásků a půl litru piva vítal Laďa Vít napříč populární hudbou. A úspěšně. Aspoň dle ohlasu přítomných čekajících občanů. Jeho hudební projev a show se prostě líbilo. Někteří nevydrželi a začali dokonce i tancovat. Zvlášť ti nejmenší. Poté se na scénu dostala Chasa ze Ždánic za asistence agentury Smíchu a zábavy s komponovaným pořadem večerníčkových pohádek. Diváky přivítal samotný večerníček, aby následně své umění předvedli Pat a Mat ze seriálu A je to. Inu, když se daří, tak se daří a do připraveného lesa zavítal Rumcaj s Mankou. Tak víš ty co, já zajdu na nádraží, zeptám se, kdy pojede vlak do Brna a koupím ti tam ve Vaňkovce nějaké nové boty. Co říkáš? Ty vystřídala krátká videoprojekce s Vílou a Málkou. Proti tomu se nedá nic dělat, řekla Amálka. Sotva Víla odtančila, už tu byli králíci z klobouku. Příjemnou dovolenou a nashledanou. Do vaření se následně pustili křemílek s vochomůrkou. Co uvařili, to si také snědli. Nikomu nic nedali a to mluvili navíc hanáckou slováčtinou. Inu ano, už i Morava asi nebude úplně pohostinná. Kdyby nám trošku zbylo. No, tak to... Ale já si myslím, že nám stejně A co by to bylo za večerníčky, kdyby chyběl Maxi pes Fík a Aja? Fík nám sice trochu pohubnul, Aja povyrostla, ale úspěch měli. Ahoj, menulkové. A to už svými sosáčky nasávali nektar včelí medvíci s písničkou. Tady něco voní, cítím něco neznámého, co to je? Co cítili, se nedozvíme, ale už tu byl rákosníček hledající rybníček. Skleróza se hold nevyhýbá ani pohádkovým postavám. Naštěstí poradili přítomné děti a rákosníček svůj rybníček našel i s hvězdičkami. Poté přiletěla včelka Mája a přidal se i motyl Emanuel s makovou panenkou. Tady motyl Emanuel má o tebe velkou hrůzu. Sotva odletěli, už přiběhli kluci kočičí, s čím jiným než smíčky na hraní, a rozehrála se plácaná napříč publikem. Večerníčkovou přehlídku zakončili Mach a Šebestová. Jen Jonatán chyběl pro bolesti břicha. Ale vše nakonec zachránilo kouzelné sluchátko. Jo, Jonatán, toho bolí břiško. Závěrem ku podivu bezchybně zatroubil na rozloučenou Mat a rozloučil se večerníček. Svou ohňovou show rozehrál Štěpán Hanák a už se šlo na pálení čarodějnice. Poslední čarodějnice schořela a tím s tancem skončila Filipo Jakubská noc i se zámořskou účastí. What about our burning witches? Do you like it? Yes, I'm from Pennsylvania, USA, and this is really a treat because it's a lot of fun and it's fun to see a small town celebrating. Asi už si každý rozuměl. Je z Pensylvánie, z Ameriky, strašně se jí líbí, je tady strašná legrace a je krásný vidět malé město, jak společně slaví takový svátek, jako je pálení čarodějnic.